Představujeme vám nízkoenergetickou novostavbu rodinného domu s podlahovou plochou 123 metrů čtverečních. Dům je postaven z prémiových materiálů s důrazem na kvalitu a pohodlí. Je vybaven solárními panely, tepelným čerpadlem a dobíjecí stanicí. To vše vám zajistí výrazné úspory energie a minimální náklady na bydlení. Tento dům s důrazem na každý detail nabízí maximální komfort a funkčnost. Prostorná zahrada o velikosti 850 metrů čtverečních je ideální pro rodinné aktivity či relaxaci. Pro ty, kteří hledají moderní ekologické bydlení s dostatkem prostoru uvnitř i venku, je tento dům perfektní volbou.